Ahoj, jsme v Nových Butovicích u místní nádrže, kde jsme si postavili takový maličký okruh a jde vlastně o akci, kde se snažíme rozhýbat větší část naší školy, i tu méně sportovní, a k tomu, abychom vlastně využili sport a spojili zábavné s užitečným, a rovno to funguje jako sbírka pro nevědomou nadanou 13-letou všestrannou sportovkyni Ivu z Moravy, na kterou minulý rok založila nadace Leontýnka konto na internetu. Takže má to přímou návaznost právě na tuto akci. Take the field now, unify us, make us feel proud. In the streets our heads are lifted, as we lose our inhibition. Celebration, it's around us, every nation, all around us. Singing forever young, singing songs underneath that sun. Let's rejoice in the beautiful game, and together at the end of a day, we all say, when I get older, I will be stronger. They call me freedom, just like a wave and flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes back. Take the field now, unify us, make us feel proud. In the streets our heads are lifted, as we lose our inhibition. Celebration, it's around us, every nation, all around us. Singing forever young, singing songs underneath that sun. Let's rejoice in the beautiful game, and together at the end of a day, we all say, when I get older, I will be stronger. They call me freedom, just like a wave. And when I get older, I will be stronger. They call me freedom, just like a wave. And flag, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes back. That's what they say. We all say, when I get older, I will be stronger. They call me freedom, just like a wave. And when I get older, I will be stronger. Moje pocity z tohoto závodu určitě jsem potěšený, i když čas nebyl úplně nejlepší, ale ta trasa byla trošku horší, byly tam nerovnosti a trochu jsem se bála, jsem dvakrát i spadl, ale nakonec to bylo dobré. Čas sice nebyl nejlepší, ale hlavně, že to bylo pro dobrou věc. Tak co tam, jaký to bylo? Dobrý, hledám psa. Za tebou. Tak co, Miki, jaký to bylo? Dobrý, draku. Dobrý, jo. To nejlepší měškaní, která existuje. Super. Takže moc děkuju, že jste přišli. My to na internetu spočítáme a hnedka vám dáme vědět, kolik jsme dali dohromady. A hned jak se mi podaří skontaktovat s Ivankou a s jejími rodiči, tak určitě nám pošlou nějaký pozdrav, nějakou reakci. A jinak mám přislíbeno od nadace Leontýnka, že všichni, co tady dneska běželi, tak dostanou takový děkovný list za nadaci Leontýnku, takže na to se můžete těšit. Krásný, super.
Že my děkujeme organizátorům všem! Tak já jsem hodil dřív tebe. Tak jo,